Už dlouho se tady neměl nějakou random hru, kterou bych si rád zahrál. No a co takhle, kdybych si udělal nějakou svoji vlastní pizzu? Věděli jsme nového videjka, dneska si zahráme hru, která se jmenuje Pizza Ready. Kde jako vždycky o další mobilní hru, kterou si můžete zahrát sami na mobilu a hlavně dneska si postavíme svoji vlastní pizzerii. Hej, tady na začátek tady máme týpka, který prostě automaticky chce asi zbohatnout a tak normálně musíme investovat 25 dolarů do toho, aby jsme si pomalu jistě otevřeli svůj naší pizzerku. Jsem ráno zvědavý, na čem teď reálně budeme vydělávat, když jsme dali 25 dolarů. No počkej, já mám těch peněz mám docela jako víc, mám jich 155, kde jsem to sebral. Zároveň tady mám dokonce i nějakou mapu, že asi nejspíš budeme rozšiřovat naší působnost úplně totálně po celých Spojených státech. A naším cílem je se dostat právě někam až sem, jo, nebo já nevím, bude to celkem zajímavý. No tak či tak, pokud by se vám to video líbilo a chtěli byste dobrou se zase nějakou další podobnou jakouhle hru, tak samozřejmě hoďte like. Mrkněte si, tak samozřejmě na můj merch, co máte v popisku videa, nebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a já už za 5 doláčů koupíte evidentně asi nějaký, ano, nějaký stoleček se židlema a rovnou teda 50 dolarů investujeme právě do nějakého pizza mašínu, který nám bude vytvářet prostě klasicky pizzu. Ta hra je reálně hrozně nahlas, úplně totálně extrémně, takže doufám, že se to chvilku uklidní a 100 dolarů musíme investovat tady do tohohle kiosku. Nicméně, já vezmu teda samozřejmě tu pizzu, jo, vezmu teda kompletně všechnu, teda dobře, tak jenom dvě pizzy. Já rovnou teda vezmu další, rovnou si to takhle hodíme teda takhle sem a týpek si prostě vezme dvě pizzy a odejde si. Prostě každý, kdo chce svoji vlastní pizzu, tak si prostě jenom instantně přijde, sebere si to a odejde. Což na jednu stranu to je celkem fajn, a chápu, by bylo celkem i zase fajn. Jo, počkej, no seat. Aha, pozor, teď týpek teda ne, že ne, on si nemá kam sednout, to je docela dost špatný. Ale teď jsem mu to uvolnil a už si tam samozřejmě zase sednul. Co jsem chtěl říct, by bylo fajn, kdybychom za 30 dolarů najmuli právě někoho, kdo by to buď minimálně prodával, nebo donášel furt neustále tu pizzu sem. A proto investujeme 30 dolarů tady na tohohle týpka a týpek tu bude furt neustále prodávat. Ale samozřejmě potřebujeme i někoho, kdo tam bude donášet pizzu a kdo bude uklízet stoly. Jo, to musíme nějak pořečit, ale potřebuje ještě 30 dolarů. Takže, no, jak to říct, musím chvilku počkat. Ještě 24 doláčů potřebujeme lidi, jo. Takže já tady jenom na féra prostě hodím tu pizzu sem, aby si to teda samozřejmě někdo koupil a mohl si sednout. Doufám, že za to dostanu. Dobře, 10 dolarů jsem dostal jenom, takže to je docela jako málo. Prostě musím furt ještě vydělávat. Ještě furt nemám dostatečný obrovský peněz na to, abych teda mohl teda pokračovat dál. Schválně, počkej, vem si to. 28, let's go! Můžeme tady mít dalšího týpka. Paráda, no další týpka. Další ty stoly, takže krása. Open an HR office. Mám momentálně úkol, že nechci žádný starter pack, kámo, nic takového. Mám momentálně úkol, že za 40 dolarů si mám koupit právě nějakou kancelář. Trošku jako nevím, proč bych kupoval kancel momentálně, když já spíš potřebuji právě lidi, kteří mi tady budou pracovat. Ale třeba za těch 40 dolarů budu mít někoho, nebo za 40 dolarů získám právě spíš pracovníka, který bude najímat nějaký další pracovníky. To se uvidí. Já tady teďko naházím samozřejmě další pici, ať teda samozřejmě ten týpek může prodávat právě další jako by pici, jo, ať to prostě furt neustále teda jako jede dál a dál a doufám, že samozřejmě teda někdo potom bude tady uklízet, no ale to ještě musíme pořešit. Ale nic, nějak jsem to teda samozřejmě udělal, seberem teda prachy všechny, děkuju, tady máme další peníze, děkuju, tak skvělý, no to jsem tě vyhoď a za 109 dolarů, mám 109 dolarů, super, hele, tak 40 dolarů hodíme sem a tady dáváme to, tady kupujeme prostě týpky, který to, jak to říct, že týpky, kupujeme upgradey na ty týpky. Takhle jsem to chtěl říct. Hele, zadáčo můžu koupit nějakého dalšího týpka, jo. A tenhle ten týpek předpokládám, že bude asi nejspíš doplňovat právě tu pizzu tomu týpkovi tam za tou kasou. Což zní docela fajn. Ale za 40 dolarů můžu samozřejmě upgradenout jeho movement speed, to je docela taky dobrý. Ne, tak on teda uklízí, jak na to koukám. A teďko za chvilku pro mě asi bude taky i doplňovat. Nevím, nějak to bude muset pořešit, nicméně já teda furt neustále musím ve všem pomáhat, což je trošku potrapný, nebudu lhát. A on tam dává jenom jednu pizzu, to si dělá, jak ze mě legraci, ne? Takže já stejně fakt ve všem jim musím pomáhat, já za to vykašlu. Hele, na jednu stranu je fajn, že aspoň v něčem mi pomáhají. To zase jako říct jako nemůžu, jo? V tom jsem jako reálně rád, že aspoň v něčem mi to tady pomáhá. Ještě je docela dobrý, že nemusíme dokonce dělat i svoji vlastní pizzu, že bych vlastně tu pizzu musel já sám vyrábět, to bylo možná ještě těžší. Ale tady máme drive-thru, OK? Máme tady teda možnost si dát to, jako že budeme mít prostě tu okýnko, se tomu říká reálně, že prostě budete mít okýnko otevřený a tam budete krásně prodávat taky další picošku, takže skvělé. Podívej, proč já teďko jsem mohl sebrat vlastně všechnu tu pizzu, co tady je? WTF, já můžu teďko sbírat 5 pic najednou? To mně přijde celkem šílený, to ani nechápu, jako jak to je možný, sakra, když jsem předtím mohl sbírat jenom vlastně
Dvě? Počkej, já vlastně jsem si upgradenul právě tady tu kapacitu, to tím vlastně bude, jo? Tady upgradenul jsem kapacitu, to je pro playera, jasně, to je pro mě, tak to jako já teďko budu rychlejší, budu mít větší kapacitu, no tak to pak dává jako smysl, že jo? Seberu teda všechny tady peníze, seberu všechny ubrousky, co nám tady teda jako to nechali zákazníci, seberem tu pizzu, já to hodím teda sem a já jdu teda koupit teda ten drive-thru, to okýnko krásně koupíme, nechci tady za 180 nic, prosím tě. Okýnko je otevřený. Za 200 tady můžu tady k tomu okýnku najmout dalšího týpka a tady je potom nějaký package table. OK, dobře. Co to znamená? To znamená, že týpek bude balit pizzu? Chápu to tak dobře? Počkej, schválně ho tam tu pizzu. On ji asi bude fakt balit. Hele, někdo tam přicházel. Nevím, kdo to je, ale někdo tam jde. Počkej, by the way, tuhle tu pizzu já ji můžu sebrat. Dáme jí tady ten drive-thru a každý auto si vezme svoji vlastní jednu pizzu. Hej, tak to je celkem hodně cool. No ale ne, že ne, náš obchod se začíná docela jako pěkně rozjíždět. Nebudu vám jako lhát, docela se mi to začíná líbit. By the way, vezmu si upgrade tady. OK, máme to tady upgrade nuté, takže super. Já si vezmu ještě peníze odsud, jasně, tady jsem to doplnil. Vezmu další pizzu, tu hodíme tady na ten zase package, jo, ať se to tady samozřejmě zase plní. Tadyhle, ať se to taky zabalí, skvělý. Já si jdu asi sebrat všechny peníze, co jsme tady teda vydělali, protože podle mě to bude docela dost, jasně. Mám 154 dolarů teďko, to je hodně jako. Takže, co bychom mohli koupit? Já spíš si možná koupím nějakýho týpka, který by možná to tady mohl takhle krásně dělat. Hodíme všechny tyhle ty zabalené pizzy, mám tady jako sem. Tak a budeme teďka prodávat jednu za druhou. Dobře, tak už teda neprodám ani prd, protože ne, že ne, počkej, vezme si teď tu, protože došla, ale dobře, doufám, že teďko teda vyděláme zase nějaký další peníze. Hele, mám 54 dolarů, jo. Hodíme sem teda jednoho a týpek už tady prostě bude prodávat za nás, takže já jsem mega spokojený. Vypadá to, že tady budeme mít asi nejspíš nějakýho VIP hosta, takže jsem celkem zvědavý, jako co mi ten VIP host potom teda dá. Doufám, že to budou pořádný peníze, protože jestli ne, tak budu docela naštvaný. Co se mi ta hra docela jako líbí, je to taková fakt taková ta klasická hra, který jsme hrávávali, třeba dejme tomu rok naspátek. Tyhle ty hry mě vždycky hrozně bavily, protože je to v podstatě takový simulátor tycoon a já tyhle ty hry mám hrozně rád, takže jako na jednu stranu celkem se přiznám, ta hra mě fakt furt neustále baví, takže jsem docela jako za to rád. Hele, dobré, já si seberu tohle, seberu si další prachy, mám 149 dolarů, když si říkám, že bych možná koupil další stoleček, aby tady mohlo teda samozřejmě sedět daleko více lidí, claim, nějaký AD skip, dobře, jsem dostal, já tady žádný reklamy nemám, ale to nevadí. Za chvilku tady zároveň si prý má sednout i VIP zákazník, takže já jsem celkem zvědavej, kolik ten VIP zákazník mi dá peněz. No uvidíme, já si teďko hodím asi nejspíš, počkej, co je bez tohoto, to vyrábí další pizzu, asi jo. Já si koupím další upgrade asi nejspíš na toho týpka, hodíme mu větší kapacitu a hodíme teda nějaký ten ticket, tak dáme mu ticket, počkej, já vlastně můžu tady nemůžu dalšího, dáme tohoto a v tom případě nechci to. Ježišmarja. A máme tady teďko dva týpky, který mi tady momentálně teda budou chodit a budou tady pracovat. Takže to je hodně dobrý. Já jsem mega spokojený, že už v podstatě já tady nemusím jakoby za chvilku skoro nic dělat, ty kráso. Všechno za mě budou dělat jenom pracovníci, já budu sem tam jenom něco doplňovat a to je tak maximálně všechno, takže já jsem fakt spokojený, jako pohodička. Ale teďko jsem dostal nějaký prachy od toho VIP zákazníka, mám 127 dolarů, no tak to jsem teda nedostal nějak extra hodně. Myslel jsem si, že dostanem více peněz, ale tak hej, jako co se dá dělat, jo. Já s tím neudělám vůbec, ale vůbec nic. Nicméně tady mám dalšího VIP zákazníka, který si pochutnává samozřejmě na té picošce, takže jsem rád, že mu chutná. Já vezmu tuhle tu pizzu a dáme ji samozřejmě teďko tady dolů, protože teda tady žádnou pizzu momentálně teďko nemají, tak aby to teda samozřejmě zase mohli si prodávat. No a říkám si, co bych samozřejmě mohl upgradeovat momentálně. Nebudu lhát, mám 237 dolarů a mohl bych něco do něčeho jako investovat, ale furt si jako nejsem moc jako jistý, jako do čeho bych zainvestoval. Další sedačku nemůžu, ta tady vůbec totálně není, což je celkem na jednu stranu fakt jako škoda, že se tady furt neustále nebodemklo. Já to možná vidím, že koupíme tohoto. Jo, tohoto máme, super. A teď se mi odemklo i tady dole, no tak skvělý. Tak já teda koupím právě teda nějakou tu sedačku další, ať to tady máme. A odemkla se mi další část za 500 a za 300 dalších, tak si můžeme koupit další sedačku, dobře.
to bude ještě docela vtipný. A možná si říkám, že bych možná mohl upgradeovat nebo našetřit na právě nějaký její upgrade zase pro toho zákazníka, našeho zaměstnance, to je ono. OK, kopiovou kapacitu a potom teda za 100 bychom mohli upgradeovat ještě jeho rychlost, jo. Myslím si, že by to bylo celkem fajn, ale ta kapacita se určitě hodila taky. Získal jsem teď docela dost velký peníze právě tady z toho drive-thru. Ty kráso, máme 300. Takže si říkám, do něčeho bychom investovat opravdu jako mohli. Pojďme se momentálně mrknout. No, počkejte, já tady ještě si seberu možná penízky všech těch možných zákazníků, protože těch peněz tady extrémně. Mám 470, to je hodně hustý. No a já to teda vidím na to, že bychom koupili nějaký upgrade, jak jsem teda přesně říkal. Koupíme teda move speed, ano, teď víc teda tam koupit teda nemůžu, ale pojďme se kouknout na nějaký upgrade u nás, jo, jako nějaký by se taky hodil. Profit za 300, kapacita nebo move speed. Já vezmu asi profit, ať získáváme více peněz právě ze všech možných věcí, co tady právě jako teďko děláme. Doufám, že to bude opravdu jako hodně znát, jako ten profit, protože jestli ne, tak budu naštvaný. Možná bych i zároveň děla měl pomalu jistě na upgradeovávat právě nějaký ty zařízení, jako třeba například vím, že za 200 si tady můžu upgradeovat tady, ne, tady za 400, si můžu upgradeovat právě nějakou tu, nějaký ten drive-thru, aby jsme zase z toho taky dostávali více peněz, takže možná to za chvilku upgradenu. Mám 557, říkám si, že a 600 a můžeme si koupit dalšího zaměstnance. Já si bez legace na to asi ušetřím, protože potřebuji, aby tady teda konečně jako nějak víc lidí lítalo všude možně kolem, aby furt neustále někdo něco někam doplňoval nebo něco uklízel, protože jak tady jsou jenom dva, tak mi to furt přijde, že to je hrozně málo. Takže musíme lidi teď ošetřit, i když moc už ani nemusím, už mám 630, takže jdem koupit dalšího zaměstnance a teď na to nejsme sami. Skvělý, další je za 2000, což už docela jako hodně dost, nebudu lát, to budu muset šetřit, ha, baděj. Dobrý, já jsem mega spokojený, mám tady teda 3 zaměstnance, takže sebereme všechny peníze, uklidíme stoly a nevím, na co teď budu jako reálně šetřit, asi na ty 400, jak jsem přesně o tom mluvil před chvilkou, že bych teda upgrade, počkej, kam těch peněz z tohohle, to si já srandu, oh! Dobrý 300, ty kráso. Dobře, tak tady ten drive-thru vydělává opravdu jako hodně peněz, takže říkám si, že budu asi opravdu jako nejvíc ještě jako upgradeovat ten drive-thru, ať z toho dostaneme ještě více peněz. Už mám 400, takže tam rychle běžím a jdem koupit nějaký ten upgradeíček, takže šup, budeme teďko dostávat více peněz právě tady z tohohle. Zároveň za 600 to můžu upgradeovat znova, takže si říkám, jestli možná teda potom jako taky neinvestuju, ale jako ještě uvidím. Ne, že ne, ale jako opravdu ten drive-thru fakt vydělává extrémně hodně. To je jako fakt, musím říct, že to jsem nečekal. Ne! Já jsem dal teďko upgrade tady do té pizzy, kurňa! No tak nevadí, no tak ta pizza bude zase dělat rychleji z pizzu, no a tak. No, já si myslím, že asi to je finále, já jsem už jako jedno, no. Ty krásu, teď jsem tady měl extrémní balík peněz a jenom z toho drive-thru, takže mega cením, že to jsem tady jako upgradeoval. Já ale za 600 to upgradeu znova, aby jsme dostávali ještě více peněz tady z tohohle, protože to je extrém. Bez legace, čumím, jak moc prostě ten drive-thru vydělává, ale jsem za to strašně moc rád, protože kdo by sakra nebyl, když můžete vydělat takovýhle pořádný peníze jenom z toho, že prodáváte pizzu. Přiznám se, že ten můj obchod docela se jako rozjel, takže já jsem v celku jako překvapený, jaký vydělávat peníze na to, kolik jsme vydělávali na začátku, tak teďko vydáváme opravdu extrémní částky, takže já jsem spokojený, mně se ta hra fakt líbí. Hele, říkám si, že bych možná otevřel další stůl za 300, můžu ho koupit teďko tady, super, to je stůl pro 4, to je docela dobrý, to docela čumím, to se možná jako hodně hodil ten upgrade, no a říkám si, za 500 bychom mohli koupit teda ještě další stůl, jo, a to tady máme kompletně celý už jako dostavený. Myslím si, že tohoto budou poslední asi stoly, nebo pochybuju, že se mi tam ještě nějaký jeden vejde, to se uvidí. A jsem docela dost zvědavý, za jak dlouho se mi otevře v podstatě i nějaká ta další pizzerka v tom jiném státě, ale tak to jako asi možná předbíhám, to se uvidí, no. Ale mám 500, takže pojďme koupit teda další ten stůl. Doufám, že to je teda poslední stůl, protože zatím to tak to vypadá, schválně. Ne? Ještě další. Free experience, ok, zadáčo jsem dostal, že jsem rychlejší, skvělý. Za 1000 je další stůl a že se mi tady má potom něco dalšího odemknout, jo, no tak dobře, no, tak ok, why not, jo, to se mi celkem líbí. Mám momentálně jako $780, takže si říkám, do čeho bych ještě možná investoval, ty, aby nám to vydělávalo více peněz. Možná teďko budu mít ještě více peněz, počkej, 900, najednou 800, nevím, jako za co jsem mu teďko utratil nějaký peníze, jestli jsem utrácel za zaměstnance, nevím, najednou mi tam prostě nic prostě odpadly peníze, ne, já jsem dal peníze tady do tohohle, o, co to je?
Počkej, to je... Co sakra, je, že si můžeš sednout i tady k tomu pultíku, jasně, rozumím. OK, tak to je teda pro mě novinka, ježma, co to já mám úplně za sebou takových odpadků, to je celkem docela šílený. Já, teď jsem doskládal skoro 400 jenom zase z dry fruity, krásu, to je docela hodně mega hustý. Ale tadyhle to mi teda skončilo, koukám. Nicméně, já si myslím, že možná bychom to mohli i lidi dneska ukončit. Všimněte si, že úplně rozjeli jsme pořádnej pizzovej biznis tady v té hře. Dost se mi to líbí. Pokud se i vám ta hra líbila, budu muset rád, když hodíte like a my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého dalšího jiného pořádného tajkunu. Tak se zatím mějte. Čus.